Takže jsme v Siam Reap. Už jsme ubytovaní, ten luxusní pokoj ukážeme za chvíli. Jdem se nadlábnout. Období dešťů je prvý. Jako doma. Měli jste zacházet. Ovladač halí. Fantoci ve střehu. Jsem to zkazil. Takže dneska jsme se vydali k chrámům Angkoru. Což je označováno jako osmý div světa. Tak přímo tohle je Angkor Wat. Nejzachovalejší z asi tisíce chrámů, které tady jsou, je z 12. století. Je i na kambodžské vlajce, je to národní hrdost Khmerů. Poslední pohled na Angkor Wat a jedeme k dalšímu chrámu. Jsme u dalšího chrámu, dostali jsme se k němu chůzí do kopce. Tak jsme konečně nahoře. Jsou tu zbytky chrámu a nádherný výhled. Olda je ze schodu značně unaven. Jde to vidět v jeho tváři. Jde na kolo. Thank you.
Chrámy jsou uprostřed džungle, takže tyhle tvorové tady nemůžou chybět. A hned tu máme prodavačky, které prodávají mlsoty pro opice. Tak tady to už je další chrám Angkor Thom. Je taky ze 12. století, byl to královský palác. Got it.